Collectors would collect the garbage from hospitals, public hospitals and public schools, but not the private garbage. Popeláři sbírali odpad ze škol a nemocnic, ale ne od soukromníků. And we had the big strike of the workers, bank workers of the central bank. A měli jsme velkou stávku taky zaměstnanců centrální banky. The bank was half working. A banka fungovala tak na půl. Every worker could take his wage and every pensioner could take his pension. Takže každý si mohl vybrat svou mzdu a svůj důchod. But you could not pay your credit card, you could not pay the loan, and you had no rate for that month. Ale neplatili jste za úvěr za kreditku, neplatili jste za půjčku a nebyl za ten měsíc žádný úrok. And they also closed the stock market for 2 days. A na 2 dny byla taky zavřená burza. This terrorized the whole ruling class in Greece. A to vyděsilo celou vládnoucí třídu. And of course, those 3 sectors were exceptions of the social security reform. A tyhle 3 odborové svazy, které stávkovaly, tak jim byla učiněna výjimka z té reformy sociálního zabezpečení. So next week we are going to have again a social security reform. Takže příští týden máme zase snahu o zavedení sociální reformy sociálního zabezpečení. But people are much more angry now. Ale lidé jsou dneska mnohem víc naštvaní. And they don't have any illusions that another government will be better. A nemají žádné iluze, že nějaká jiná vláda by byla lepší. I will give you some examples. In the question, who is better to govern Greece, the most popular answer. Já dávám příklad, když se lidi ptají, kdo by byl lepší premiér Řecka, než je teď ten. Is the no one. Tak odpověď je nikdo by byl lepší. 84% of people believe that the political system is not operating properly. 80% lidí si myslí, že politický systém nefunguje správně. 90% of the people believe that the governments serve big capital. 90% obyvatel si myslí, že vláda slouží velkému kapitálu. 70% of the people believe that the European Union is not a good thing. 70% si myslí, že Evropská unie není dobrá věc. 6 months ago, all these things were very different. Před 6 měsíci ty čísla byly hodně jiné. But enough with the facts. I will tell you what the Anti-Capitalist Alliance, which SEC is a member of, is trying to do in these conditions. Tak a od čísel se přesunu k tomu, jak antikapitalistická levice, již je SEC součástí, funguje. The Capitalist Coalition, which is mutiny. Antikapitalistická levice, která jejíž jméno v řečtině znamená vzpourat. And it's a very new alliance. It's like more than a year old. Je hodně nová, má něco přes rok. It's very strong in the students and it's getting stronger among working people. Má velmi silnou podporu mezi studenty a začíná mít podporu mezi dělníky. And we push to 2 directions. A my se snažíme tlačit 2 směry. One is of making this movement more political. Jedno je, aby to hnutí bylo mnohem víc politické. And we have something like an anti-capitalist agenda. A máme něco jako antikapitalistickou agendu. The first one is stop paying the debt. První věc je přestaňme platit dluh. The second one is nationalize all the banks. A druhá věc je znárodníme všechny banky. Anyway, the bailout was enough to buy 51% of every bank stock. Už ten záchranný balíček byl ve výši, který by odpovídal 51% ve všech těch bankách. Greece out of the Eurozone. Aby Řecko vystoupilo z eurozóny. Tax the big capital. Zdanit velký kapitál. And 3 or 4 more specific Greek demands. A 4 specifický řecký požadavky. The second thing we are trying to do is within the working movement. A druhá věc je, kterou děláme, je posílit to hnutí pracující. Is trying to make the base of the working movement strong enough so it will not be depending on the bureaucracy of the trade unions. Zkoušet se posílit to hnutí pracujících, aby nebylo závislý na byrokracii odborů.
We want the strike not to be organized by the leaders of the union, but by the assembly and a strike committee. A nechceme, aby stávky svolávala vedení a vedoucí představitel odboru, ale aby byly svolávány shromážděníma a stávkovýma výborama dělníků z domu. We want the strikes to be guarded, and this is happening by building a picket line in strike days. Chceme, aby stávky byly chráněny a to se i dneska děje tím, že se vytváří stávkové hlídky. There are no workers that are against strikes. Tady nejsou žádní pracující, kteří by byli proti stávkám. But there are workers that are threatened by the boss that they are going to be fired. Ale jsou samozřejmě takoví, kterým šéfové vyhrožují, že vyhodí, když budou stávkovat. And so the picket line is fighting the terrorism of the bosses. Takže ty stávkové hlídky také bojují proti tomuhle terorismu šéfů. The third and very crucial thing is building a strike fund. A velmi důležitý způsob je taky budování fondu, stávkového fondu. So no one will starve from striking. Takže nikdo nebude trpět tím, že stávku. We have been succeeding partial in both of these things. A částečně začínáme být úspěšní v obou těch věcech. The self-organization of the proletariat is getting better and better. Ta sebeorganizace proletariátu začíná být lepší a lepší. And we have like 10 or 15, something like that, general assemblies of trade unions. Takže máme tak 10 až 15 těch shromáždění, které jsou organizovány z toho. That number was until I left Greece. A to bylo číslo, když jsem odlítal. That they had adopted the anti-capitalist agenda. A tyhle shromáždění přijali ten antikapitalistický program. We have seen general assemblies of workers deciding that they will have to arm themselves against the police with sticks. A byly shromáždění dělníků, kteří si odhlasovali a rozhodli se, že nakoupí tyče, aby se mohli bránit proti policii. We have heard ideas in assemblies by workers to say, let's occupy the Carrefour and take the stock and give it to the people. Na těch shromáždění zaznívaly hlasy jako obsaďme Carrefour, supermarket a jídlo rozdejme chudým. So we can see a new power rising into the Greek society. Vidíme, že v řecké společnosti nastupuje nová síla. We can smell the gunpowder in the air. A střelný prach je cítí v vzduchu. And we're very anxious for what's going to happen. A jsme hrozně zvědaví, co přijde dál. The next weeks will be very crucial. Příští týden bude opravdu klíčový. It's very probably that the Social Democrats will not get the majority into the parliament to pass the social security reform. Je docela možný, že sociální demokraté nebudou mít nakonec dost hlasů v parlamentě, aby prohlasovali reformu sociálního zabezpečení. This would mean an immediate fall of the government. Což bude znamenat okamžitý pád vlády. But there is no political party that wants elections now. Ale není v Řecku politická strana, která by teď chtěla volby. So although that I don't have the time, I just want to tell you that the political crisis is even deeper than the economical crisis in Greece. Takže když už nemám moc času, tak jenom, že politická krize je ještě mnohem hlubší než ta ekonomická. And I want to explain a little bit more about stopping paying the debt. A chtěl bych říct něco víc o tom přestat platit. A big part of, as the comrade said, a big part of the Greek debt is owned to foreign banks. Velká část toho dluhu je v rukou zahraničních bank. So, for example, if Greece stops paying the debt, the Deutsche Bank is going to have 100 billion black hole in the budget. A pokud tedy Řecko přestane platit dluh, tak Deutsche Bank má výpadek v 100 miliard, 100 miliard dluh. Of course, the German government will have to bail out Deutsche Bank. To znamená, že německá vláda bude muset zachránit Deutsche Bank. And probably they are going to get all this money from the German workers. A samozřejmě se budou snažit dostat tyhle peníze z německých pracujících. But I imagine that the German workers would say, but the Greek workers didn't pay, why should I pay?
Představte si, že němečtí Němci řeknou, ale ti řečtí neplatili, tak proč bychom měli my? We have already seen last week the German trade unions and German Die Linke demonstrating for solidarity.